To nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte a vítejte u další topový dvouminutovky, kterou vychytáváte, pokud máte odběr se zvonkem pravidelně obden. Tentokrát je s přehlídkou nejúžasnějších sportovních kousků světa. Určitě by sem mohli patřit i okamžiky, kdy se Češi stali mistry světa v hokeji nebo vyhráli v Naganu, ale tentokrát půjdeme vysloveně za někdy trochu netradičním uměním, které předvádí třeba Danny McCaskill. Cyklistická legenda a tvůrce virálních videí na YouTube má světu co ukázat, a to hlavně pokaždé, když se dostane do sedla svého kola. Geniální biker pokořil Edinburghský hrad, skákal po skalách a z mostů ve Skotské Vysočině. Hopsá ale i po zábradlí a zdech a skáče třeba i po střechách domů. Francouzský biliardový mák Florian Kohler je známý spíš pod přezdívkou Venom. Svoje neuvěřitelné kousky pravidelně zveřejňuje na Facebooku a musí se nechat, že nad některými šťouchy ďábelského Francouze zůstává rozum stát. Půl začal přitom hrát až v 18 letech, kdy mu rodiče jako dárek k narozeninám pořídili první stůl. Devin Graham asi ani není vloger v pravém slova smyslu, ale rozhodně je youtuber, a to jeden z nejpopulárnějších. Natáčí neuvěřitelné kousky třeba odvážlivců přivázaných na dvou plošníků. Svým 6 milionům odběratelů každý den přináší další fantastické video, jehož hlavním tématem je čistá zábava, adrenalin a užívání si života. A ještě jednou pořádná jízda na kole a s ním Michel Gera, který během závodu dokonale ukázal, jak funguje aerodynamika. Když se celý rozložil na svém kole alá Superman opřený na sedadle, pravděpodobně jen o suspenzor, předjel celý peloton. Tuhle akrobaci po něm předváděl i předvoj pelotonu na motorce, i když u něj už to tak efektní nebylo. Pobavil i tak. Na kole si ale cyklistický Superman dokáže dát třeba i sváču, nebo si zašlapat na stromě. Fred Hugen a Vince Reffett, známí jako Soul Flyers, jsou hvězdami base jumpingu. Ve svých suitech se dokázali trefit třeba přímo do letadla po seskoku z 4-kilometrové výšky horského masivu ve Švýcarsku. V rámci svého tréninku se ale ukázali i v pražské Skydive aréně. Tak jaký kousek byste si chtěli vyzkoušet na vlastní kůži? Napište do komentáře, přidejte like, odběr se zvonkem a zase pozítří u další topový dvouminutovky. Adios amigos, čus!